Ty jsi první z lidí, se kterým se tady potkávám, abych udělala rozhovor k výroční zprávě. Tak tě vítám ve studiu, Děkuji. který můžeme momentálně přejmenovat na studio pro výroční zprávy, tenhle ten moment. Tak, ty jsi šéf marketingu, kdyby tě někdo neznal. Kdybys měl během třeba minuty říct někomu, kdo je mimo náš obor, co je Safor a v čem je dobrý, co by si řekl? Tohle je otázka, na kterou se ptají lidi vždycky, když vidí moje auto. Protože ten obrovský nápis Safor na dveřích, tak hnedka vzbuzuje nějaký otazník, co to vlastně Safor je. A moje odpověď je vždycky stejná, že to je velká CEE nebo prostřední a východní Evropu IT firma. A vždycky uvádím ještě nějaký produkty, aby se ty lidi aspoň trošku chytli, takže říkám, máme nějaký e-doklad, máme money a hledám, ze kterého okruhu by se tak asi ty lidi jako mohli chytnout. Mnohdy nechytnou, ale právě proto, že to auto vidí velmi často, tak myslím si, že v mém okolí už není nikdo, kdo by nevěděl, co to Safor je. Takže na Ořechovce už mají základnu Safoří vybudovanou. Na Ořechovce mám velmi dobrou základnu a lidi mě zdraví i v Žabce a říkají, to jste vy s tím autem. Dobře, ty jsi to řekl vlastně sám, že je těžký říct těm lidem, nebo že se lidi ptají, co je to vlastně Safor. Jak těžký je se pohybovat v tom segmentu, vlastně, kdy my jsme jakoby B2B firma a neprodáváme věc, která jde přímo k těm zákazníkům. Jak je to složitý vůbec budovat jako brand v B2B sektoru? Tak obecně budování brandu v B2B má všechny náležitosti, jako má v B2C, jenom prostě máš menší cílovku, takže to je obrovská výhoda, že nemíříš úplně na každého, ale míříš na nějakou přesně definovanou skupinu zákazníků. A my ještě k tomu, že my se dneska staráme marketingu asi o 16 business unit. Myslím, že to je nějakých 20 něco produktů. Takže každý ten produkt, dokonce některý z těch produktů mají i různé segmenty, takže my máme ty target account listy relativně velký a pro každou tu cílovou skupinu komunikujeme prostě trošičku něco jiného. Takže reálně pro nás je to jednodušší než v tom B2C, protože ty segmenty jsou menší a tím pádem můžeme úplně přesně zacílit, co těm lidem chceme říct. Pak ale se vždycky stane to, že ten brand nebude jakoby známý všem lidem, protože to není cílem ani. Není cílem to, aby byl známý úplně všem. U nás paní, jak jsem zmiňoval, Žabku, tak dole, která je u kasy, úplně nepotřebuje vědět, co to je Safor. Byť mnohdy už jenom to, že prostě mají v nějaké restauraci dotykačku, tak se potkají se Saforem. Ale v té cílové skupině podnikatelů tam pochopitelně chceme, aby nás znali úplně všichni. A co je taky důležitý, my nemáme jenom zákazníky, máme i zaměstnance a pro ty zaměstnance je hrozně důležitý, aby ten brand byl veliký a známý a spolehlivý a bezpečný. Takže nám se třeba v marketingu stává velmi často, že chodí kandidáti a říkají, já chci pracovat v Saforu, protože to je velká, zaběhnutá firma, prostě je stabilní, takže už tohle to nám pomáhá v náboru prostě lidí, kteří by k nám normálně nepřišli. A řekni mi ještě, proč je vlastně pro tebe jakoby důležitý, nebo vlastně obecně, že se snažíme méně komunikovat, třeba ty sám zmiňoval dotykačka, e-doklad, to jsou ty věci, které ty lidi jako třeba znají. Je důležitý nad tím budovat pořád ten Safor? Nebo je to cílem? Je to cílem využívat tam i zpátky sílu Saforu. To znamená, dotykačka je v součástí Saforu a v Saforu je dotykačka. Takže si vzájemně pomáhat stejně jako na začátku, kdy po revoluci prostě se komunikovali, že ten prací prášek je od Proctera & Gamble. Taky to vydrželo několik let, než se tady toho sdělení zbavili. Tak úplně stejně to funguje prostě v této oblasti. Takže ano, je to e-doklad od Saforu a Safor má jeden z produktů je e-doklad. Mhm. Velkým krokem pro Safor, tehdy Soliteu, byla změna názvu. Jak vnímáš tuhle dobu, když se k ní vrátíš zpátky? Jsou 3 roky? 4? To už budou 3 roky.
Já si myslím, nebo jsem přesvědčen o tom, že se to výrazně povedlo. Když se podíváme do čísel, tak Safe4 je dneska známější, než kdy Solitaire byla. Safe4 se na tom trhu ujal velmi, velmi rychleji, než jsme čekali. A dneska v té cílové skupině, která nás zajímá, nás prostě spontánně zná 8% lidí, možná dneska už to bude 9-10. Polovina lidí z té cílové skupiny, která nás zajímá, když řeknete Safe4, tak si vzpomene, jo, Safe4 je tohle. To znamená, že ještě druhá polovina existuje, která nás nezná, ale myslím si, že to byl velmi dobrý krok a že se to opravdu povedlo. A jak vlastně vnímáš pozici značky nebo respektive toho názvu? Protože jednou si řekl, že i kdyby se někdo přejmenoval, že je to vlastně úplně v pohodě, že si stejně ten trh zvykne. Tak je to tak? Brand má vždycky dva základní parametry a to je povědomí a asociace. Takže když ty budeš znát značku Safe4, ale nebudeš vidět, co je pod ní, tak jenom když ti někdo řekne Safe4, tak řekneš, jo, někde jsem to viděla asi u šturma na autě. Ale ty potřebuješ mít nějakou asociaci s tím spojenou a proto, když komunikujeme, tak komunikujeme z různých úhlů na ty zákazníky, tak ať se jim ty synapse v hlavě kolem značky Safe4 vytvářejí jako na různých bodech. Protože jenom tak máme šanci, aby se v mozku prostě ta značka udržela. A když přikupujeme další firmy do skupiny, tak většinou ten jejich název i ta značka nese sebou nějakou emoci, mají tam historii, mají pocit, že je to jako neměnná věc, nebo že by se vlastně ten trh třeba už by potom nevěděl, vlastně ztratil by to spojení. Myslíš, že to tak je? Zcela určitě není. V té B2B oblasti těch známých značek je hrozně malé množství, ale rozumím tomu, že ty firmy, které kupujeme, tak ty lidi vevnitř mají k té značce emoční vztah, protože prostě jsou tam od začátku, pamatují si to, mají to rádi a pro ně ta změna na Safe4 je složitá. Jo? Je to jako když vdáváte dceru, tak už se taky nemenuje s vaším příjmením a jmenuje se trošku jinak. Ale většinou tato chvíle trvá opravdu několik týdnů, maximálně měsíců. A tuhle větu, ta naše značka je mnohem silnější než Safe4, jsem za poslední 2-3 roky uslyšel tolikrát. A vždycky, když jsme přejmenovali tu dceru, tak se nakonec zjistilo, že se vlastně vůbec nic nestalo a že Safe4 je mnohem silnější značka než ta původní. A kdy se to překlopí? Máš tam jako fakt nějaký moment, kdybys věděl, jako, že teď třeba, nevím, je to jako úspěch na trhu nebo v marketingu nebo někde, kde oni řeknou, aha, možná oni měli vlastně pravdu na začátku. Vevnitř v té firmě se to většinou překlopí ve chvíli, kdy si to ty lidi zažijí, že přijdou k tomu klientovi a ten klient řekne, jo, Safe4 známe. A to většinou nastává jako po několika měsících. Jo. Ta značka, jak říkám, už je relativně silná. Chceme, aby byla mnohem silnější, ale už teď Safe4 otevírá dveře. Mhm. Ještě s tím souvisí jedna věc, kdy my, když Safe4 kupuje firmy, tak většinou říkáme, že zachováme jejich identitu. Co to vlastně znamená v praxi? Je to teda název, je to spíše jejich nějaký vnitřní uskupení, je to... Je to jak kde. U zahraničních některých akvizic rovnou říkáme, že nebudeme měnit ani jméno po nějakou dobu, roku, 2. A ta jejich identita je spíš jako interní kultura té firmy, kterou kupujeme. My v zásadě ani nemáme tu schopnost přijít a říct, a teďka budete mít stejnou kulturu všichni, protože ty firmy nakupujeme takovou rychlostí, že by se to vlastně nedalo zvládnout. Nehledě na to, že bychom přišli to, na čem ta firma vlastně stojí. Takže my neměníme kultury, neměníme místní zvyky a tak dále. My vlastně přicházíme do firmy a centralizujeme věci, které dávají smysl centralizovat. Ty firmy vesměs nemají marketing, takže my tam přicházíme s nějakými marketingovými standardy a to, co od nás majitel očekává, je, že zvýšíme akvizici těch firm, do kterých jako vstoupíme. Takže tím, že jsme si za těch 5-6 let prostě prošli nějakým procesem, tak už máme know-how, které funguje, víme, jakým způsobem těm značkám pomoct a velmi rychle se dostáváme k tomu, že začneme generovat první lídy a začneme generovat první biznis. Jsi teďko řekl sám, zmínil jsi marketingový standard. Dokážeš to
specifikovat, co to vlastně je, jako kdybys to měl krátce popsat? Je to, jak věci dělat tak, aby fungovaly, protože můj učitel na coaching říkal, že učit se na chybách je velmi dobrý způsob, ale jenom idiot se učí na svých vlastních chybách. Tak my jsme v těch chyb udělali spoustu a když kupujeme nějakou firmu, tak nemusí si projít celým tím procesem a učit se zase a znova. Nehledě na to, že ten trh se velmi rychle vyvíjí a my prostě máme na každou B2B oblast nějakého specialistu, který se roky učí, tak aby tohle, to, co se naučil, vlastně mohl někomu předat. A bylo by pošetilé a hloupé prostě to nevyužít. No. Mm-hmm. Často říkáš, že marketing má přinášet lídy a ne vyloženě jenom budovat povědomí o značce. Já vím, že to jsou jakoby obě dvě ty role, ale proč je třeba pro tebe budování lídů nebo přinášení lídů tak důležitý v rámci marketingu? Marketing vlastně má jenom přinášet nový biznis. Kvůli ničemu jinému to neděláme. A když děláme něco pro značku, tak to děláme s tím, aby další lead a další nový biznis byl jenom levnější. Takže kdekoliv předtím jsem dělal, tak prostě na akvizici jednoho kusu máte 3700 korun na jeden kus a díky tomu, že investujete polovinu peněz dáváte do značky a polovinu do výkonu, tak ta značka je známější a tím pádem další rok už to není 3700 na jeden kus, ale jenom 3600. Ta značka funguje tak, že některý biznis přijde sám od sebe, protože ta značka je silná. Takže pořád ale dokola je to jenom biznis. Ale nebuduješ přece vždycky značku jenom pro biznis, nebo jo? Sám si říkal zaměstnanci potenciální. I ty zaměstnanci jsou biznis, protože pochopitelně i ten HR marketing má úplně stejné zákonitosti, jako má ten B2B marketing. Takže i v HR my víme, kolik nás stojí jeden životopis na tuhle pozici, kolik nás stojí životopis na této pozici. A když dobře stavíme tu značku, tak pochopitelně i ta cena za jeden životopis jde dolů. A když si třeba vezmeme tvoje auto, tak myslíš, že může přinést nějaký lead? Zcela určitě. Ty auta určitě přináší lídy, protože celé moje okolí prostě ví, kde pracuji, ví, co ta firma dělá a tohle je zase věc, která jako postupně bubla. Máme dohromady nějakých 300 obrandovaných aut, takže to je 300 billboardů, které jezdí po celé republice a podporuje to zaprvé znalost značky a pokud už se někdo zeptá, tak to pochopitelně buduje i nějakou asociaci. Takže z našeho pohledu je to dobrá investice. A jak to funguje na zahraničních trzích tohle? Na těch vlastně všechno jako nově akvírovaných firmách? I to zžívání se značkou, vlastně vnímají tam to jako přebrandování, barvy? Martin Ziegler vždycky uvádí příklad Saopu, kde dokonce ve smlouvě měli, že se nepřejmenují a nakonec po pár měsících, možná letech, přišli s tím, že by se sami chtěli přejmenovat na Safor a dneska, když se bavíte se Slovinci, tak jsou velmi spokojení s tím, jak ta značka vypadá. My v tuhle chvíli chystáme projekt přebrandování v Srbsku, ale tam je to zase v nějakém procesu, že nemusí se přejmenovat, my nachystáme projekt, zváží to, co pro ně je výhodný a co není. A pokud uváží, že to pro ně je přínos, tak to přejmenujeme někdy v polovině tady toho roku. Ono je docela dobrá cesta, což je například toho Saopu, kdy vlastně oni si ze svého jména firmy nechali udělat jméno toho produktu, což vlastně tím pak nezmizeli z toho trhu. Ne vždycky to tak jde, MNI proto není úplně ideální jméno, ale třeba Maďarsko nebo tyhle ty země. V Maďarsku Revolution má jeden velký problém a to je to jméno samotný, protože pokud uděláte jméno, které má ještě jiný význam než tu vaši firmu, tak se na Google perete s jinými významy toho slova. Takže když hledáte Revolution, tak věřte tomu, že nenajdete naší firmu v Maďarsku, ale najdete spoustu jiných Revolution. Nebo Revolut Card. Takže to na začátku, prostě když někdo vymýšlel ten název, tak si neuvědomil, že
bude potrestán na Google docela výrazně. Jenomže oni ho vymýšleli v roce 90, takže jim to přišlo hrozně jako cool. A ještě tam měli to malý R a velký E, takže jako Evolution a Revolution. Jo. Takže pár i takových, když zpětně řeknou, že není zas tak cool ten název, ale tehdy pár jim to tak takových přišlo. chytrých nápadů jsem v životě zažil a dát si prostě něco, co znamená ještě něco jiného, prostě není dobrý nápad. Dobře, když do skupiny ta nová firma vstoupí, co se vlastně mění první? Je to značka, způsob, obchod? Tak první, co se musí změnit, tak se musí začlenit do skupiny jako finančně, to znamená veškerým finančním reportingem, protože tam všechno začíná padá, jinak to nejsme schopni řídit. Na té marketingové straně tam nastavujeme ty marketingové standardy, to znamená, začínáme dávat OKR, takže nějaký plány a začínáme používat věci, které v Česku už máme vybudované. Tak znamená, poskytujeme jim jako centrální řízení webinářů, pomáháme jim s plánováním digitálních kampaní, dáváme jim web a tak dále. Takže ty věci, které už máme vychytané, tak jim tam dáváme, tak aby se mohli rychle dostat do nějakého standardu a rychle začít generovat leady. Tady u nás v Saferu existuje role marketing business partner. Ty většinou v těch zemích předem definovaný nejsou. Většinou tam s tím přicházíte, takže to je jako nová funkce. Je to tak? Nebo... Pokud ta firma nemá vlastní marketing, tak tam musí vzniknout pozice marketing business partnera, to znamená někoho, kdo se stará o tu firmu na té marketingové straně. A pak záleží na tom, jak je ta firma veliká, jestli ještě bude mít někoho k ruce, jako třeba v Srbsku jsou 4 lidi, interní marketing, grafik, content manažer a marketing business partner, ale v Maďarsku třeba takováhle pozice vlastně jako izolovaná není. Takže to záleží na tom, jak ta firma je v tuhletu chvíli veliká. Naráží ta spolupráce počáteční na něco? Buďme teď klidně u toho marketingu. V tom marketingu nemám úplně pocit, že by na něco narážela. My tam nepřicházíme s tím, tohle musíte a takhle to přesně bude, protože je vždycky dobré do té země jít s určitou pokorou, protože prostě neznáte ten trh tak dobře, jako ho znají oni. To, s čím tam přicházíme, je vlastně s nabídkou, s tímhle vám můžeme pomoci. A už jenom to, že si spolu sedneme a bavíme se o plánech a co je potřeba udělat a jak je potřeba to udělat, tak vesměs i tohle, ty rozhovory vlastně otupují ty hrany. A vlastně jsem se za posledních x let jako nepotkal s tím, že by byl nějaký velký odpor proti tomu, ale pojďme se pobavit, co společně budeme dělat. Tak tam je většinou spíš nadšení, ne? Nebo nějaký jako to, že se těší na to, co se možná změní, nebo je to jiné? Když firmu kupujeme, tak vesměs je nějaké očekávání, že se něco změní. Takže kdyby se jako měsíce nic nedělo, tak by spíš asi docházelo k nějakému zklamání. Proč jako nás vlastně kupovali, když teďka jako nechtějí nic měnit. Mm-hmm. Dobře, když ta firma vstoupí do skupiny, co by měla očekávat v prvním roce, co se bude dít? Ten nástup není nějak jako extrémně rychlý. Takže v té první fázi je obecně jako nějaký rozhovor o tom, v jakém jsou stavu, pak nějaká gap analýza toho, co bychom mohli udělat rychle, co uděláme v nějakém dalším horizontu. Jak jsem říkal, začneme předělávat web, to je taková jako první rychlá věc, která se dá udělat během několika měsíců a dáme dohromady první marketingový plány, takže to jsou věci, které se udějí v prvních měsících. No a pak postupně prostě se bavíme o tom, jak můžeme prostě z centrálního marketingu pomoct těm jednotlivým zemím, aby začali rychleji prodávat, než prodávali do té doby. Mm-hmm. Jak moc vnímáš rozdílnost těch trhů? Na jedné straně ten B2B marketing je hodně podobný všude. A všechny ty firmy, které kupujeme, tak no ne všechny, ale většina, tak vlastně ten začátek byl hodně postavený na těch vztazích. Takže vlastně ten marketing, tak jak ho známe my, tak nebyl úplně potřeba. Do nějaké doby to dokážete utáhnout na těch vztazích. Myslíš obchod postavený na vztazích? Obchod postavený na vztazích. Takže vlastně tím, že to je postavený na obchodu a ne na marketingu, tak ta komunikace tam prostě nebyla žádným způsobem vlastně potřeba. A
pokud ta firma nechce nějak jako růst dvouciferně a chce růst jenom pomaličku, tak vlastně i ty vztahy můžou fungovat relativně dlouho. Nakonec my máme v Saferu spoustu business unit, které vlastně marketing nepotřebují a mají naplněnou svoji vlastní kapacitu a tam nemá cenu se do toho nějakým způsobem motat a pomáhat jim s něčím, co vlastně nepotřebují. Mm-hmm. A je něco, co ses během tady toho naučil? Během toho, že vlastně ta Safer značka roste do dalších zemí mimo ten český trh? Tak určitě jako se učíme, je to takový klišé, ale my se učíme opravdu každý den. Už jenom proto, že v těch uplynulých 2 letech nám AI vlastně změnilo marketing k nepoznání. Dneska už asi neexistuje žádná marketingová činnost, která by nebyla úplně změněná za pomocí AI. Dneska už používáme multiagentní systémy na vytváření grafiky a jednotlivých videích už prostě používáme AI. Vlastně neexistuje žádný text, kterého by si nedotklo AI. Takže to, co jsme se určitě naučili, jak výrazně zefektivnit tu práci, kterou děláme. A ačkoliv prostě na začátku jsme pracovali třeba pro 10 business unit, dneska je to pro 16, tak ten tým nějakým jako výrazným způsobem jako nevyrost. Jo. Takže a to množství práce, které dneska jsme schopni odvádět a množství aktivit, tak se znásobilo. Jo. To AI jako výrazně změnilo všechno. Možná ještě pojďme jenom zpátky k těm jakoby firmám. Spíš jsem to myslela tak, jestli se vlastně učíš jako každou tou akvizicí jako něco jiného, možná i na tom přístupu vlastně pro sebe, pro marketingové oddělení. Tak to, co se učíme, je, jakým způsobem pomoci těm firmám rychle. Jo, my potřebujeme se dostat do nějakého standardu, koupíme firmu, přijedeme tam, uděláme krok 1, krok 2, krok 3, když se něco stane, uděláme krok 4 a tohle se postupně učíme. Protože, jak říkám, každá ta firma je trošičku v jiné pozici, takže vzniká nějaký manuál, jak vlastně pomoci těm akvírovaným firmám se rychle dostat do nějakého standardu. Mhm. Dobře, pojďme k AI, už jsi ho sám zmínil, nebo jí. Hodně o tom mluvíš, ty jsi jeden, nemám ráda, nevím, jestli používá slovo ambasador, ale je to tak, že se vlastně snažíš do toho nějakým způsobem šlapat a zároveň podporovat i ten tým. Kde podle tebe AI skutečně mění marketing? Možná jsem to odpověděl v té předchozí otázce, ale ještě pojďme se k tomu jednou vrátit. Marketing, takhle, AI mění jako práci všech lidí. Jo, nejenom marketingu. My k tomu marketingu máme asi nejblíž, protože pomáhá při psaní textu, při vytváření videí, při vytváření ilustrací a tak dále a tak dále. Takže, jak jsem říkal před chviličkou, vlastně neexistuje žádná funkce, které by se AI nedotklo. A co je důležité, my se postupně učíme, jak ty jednotlivé AI agenty jako dávat za sebe. Takže my, když potřebujeme zjistit, jak udělat SEO popisek na webu, tak dneska prostě spustíme agenta, který připraví ten SEO popisek. Ale my jsme schopni v tom druhém kroku zase připravit agenta, který ho rovnou po schválení jako umístí na ten web. A můžeme postavit dalšího agenta, který ještě překontroluje, že to na tom webu je správně a tak dále, a tak dále. Takže my neustále jako řetězíme to množství těch agentů, který nám pomáhají s tou dennodenní prací a to, k čemu jako dospíváme, tak není to, že to automatizuje naší práci, ale to automatizuje to procesy, které bychom chtěli dělat. Takže když si takový ráno si povzdechnete, kdybych měl čas, tak bych každý den prostě udělal tohle, tak ty agenti jsou prostě tadyhle těch povzdechů jako schopni udělat dlouhou řadu. Mm-hmm. A to říkáš jako takovou relativně samozřejmou věc, že tak dáme agenta, na to nasadíme dalšího agenta, ale není to přece jenom tak a ve všech firmách, že by ten přístup k tomu byl takhle otevřený. Tak muselo se něco stát, nebo je to lidma, který tam dělají, který jsou ochotní přijímat ty změny? Každá změna je složitá, protože prostě vy jdete proti svým vlastním návykům a návyky vám pomáhají být efektivní. Takže vy najednou jako do toho vašeho návyku přinášíte něco úplně nového a to porušení toho návyku vás vlastně zpomalí na nějakou chvíli.
A vy musíte mít nějaký externí důvod k tomu, abyste prostě tohle udělali. Takže když máte nad sebou šéfa, který přibližně tak každých 15 minut za váma přijde a říká, ale tohle prostě nemáš dělat ty, tohle má dělat AI. A ty jsi tady od toho ne, abys to udělal, aby si se to naučil, jak to zautomatizovat. Takže bez soustavního tlaku se ty prostě věci nezmění. Ale to není jenom u AI, to je u spousty jiných věcí. Takže to ale děláš ty. Ty seš ten, kdo... Já k tomu vytvářím prostředí, vytvářím ten tlak, ale to zautomatizování to nakonec musí udělat ty lidi a někdo k tomu má lepší přístup, někoho to baví a někdo se k tomu staví zadkem, ale z toho není úniku. A máš to i v rámci OKRek tohle? Jo, každý člen týmu má v OKRkách rozvoj za pomoci AI. Mm-hmm. Protože do toho se dá šlapat jako mnoha způsoby, že jo. I Filip Dřímalka si ve svém týmu nastavil, že má opravdu jako reporting toho, co se jako děje a ty informace se sdílejí. Já si myslím, že to v rámci marketingu tohle to taky funguje. Tak... No ale Filip je opravdu extrém, protože tam se vlastně ani jako nemůže člověk přihlásit do té firmy bez toho, aby ráno vstával s AI a večer usínal s AI. No a jak jsi na tom ty konkrétně s AI? Já pravděpodobně neuplyne 10 minut, abych AI nepoužil, používám to úplně na všechno. Určitě jsem přestal googlovat, už jsem negoogloval spoustu měsíců. A těch agentů dneska, který pracují za mě, mám asi desítky na různé věci vždycky. Když chystám nějaké popisky na OKRka, tak vždycky lidi říkají, tohle to psal ChatGPT, takže ano, jako na všechno mám dneska nějakého agenta. Jo. Já si pamatuju, když jsem po tebe potřeba pochválit a ty jsi to zadal do chata GPT. Ale zase to bylo bez pravopisných chyb. Tak. Ale on to napsal dobře. Tenkrát jsem byla smutná. To je taková jedna, myslím, že to bylo jedno z takových jako prvních setkání, už je to nějaký pátek zpátky. Dobře. Když ty mluvíš o agentech, řekni, můžeš říct jako nějaký příklad, čím si zjednodušuješ život, práci? Tak něco jsou agenti, něco jsou custom boti, tak jenom právě třeba u vyhodnocování věcí v tom agentním režimu, když potřebuju naposledy jsem potřeboval se opravdu podívat, udělat nějakou rešerši na trhu, kam se posouvá třeba trh cybersecurity, jaký to bude mít dopad prostě ty nový AI hrozby a potřeboval jsem se podívat na to, kam se ty věci posunou, co pro to musíme udělat, aby to bylo komunikovatelné a zkousnutelné pro tu cílovou skupinu. Tak tohle jsou všechno věci, které je dobré svěřit AI, protože tu rešerši prostě vy byste dělali hodiny, takhle ji máte za 15-20 minut hotový a ještě k tomu to můžete spustit a odejít a až to bude všechno vypočítané, tak vám to zase zapípá, že už je to všechno hotový. A pak jsou takové ty pravidelné věci, jako mám tady nějaký reporty, podívej se mi do těch reportů, navrhni mi, respektive podívej se, co tam změny oproti minulým reportům, navrhni mi, jako co by se mělo teďka udělat. A to neznamená, že všechno, co mi doporučí, tak uděláme, ale tím, že to prostě nemusím projíždět ty desítky prostě reportů, tak to mě velmi pomáhá se v tom orientovat. No. A kdyby ti, nevím, jestli někdo s tím, jestli tam ještě vůbec ten prostor je, ale kdyby ti kdokoliv řekl, hele, teď bych chtěl jako začít, chci něco dělat, tak co bys mu poradil? AI dneska zvládne de facto cokoliv, a teďka to úmyslně přeháním, my jsme brždění jenom vlastní fantazii, co ještě bychom chtěli zautomatizovat. Takže spíš je to o tom zamyslet se, co bych chtěl dělat, kdybych na to měl čas. A potom buď to si k tomu sednout sám, anebo máme prostě v týmu Honzu Kozáka, dojít za ním, chvilku si s ním povídat a Honza přijde vždycky na nějaké řešení. Ale to, co je úplně nejjednodušší a to, co dělám velmi často, je napiš mi prosím prompt na tohle. On to napíše, vy si přečtete, co vám to napsalo, upravíte 4 řádky a máte prompt. Na tom není prostě nic složitého. Mm-hmm. A kdybys odkročil od marketingu, od sebe a posunul se k celému Saforu a AI,
Tak jak jsme na tom? Jsou to ostrůvky, je to stejný jako u kterékoliv jiné technologie. Jsou tady early adopters, to znamená lidi, kteří to milují a prostě používají to ve dne v noci. Už se pomaličku k nim přidávají takový ty první následovníci, ale nemyslím si, že to je prostě věc, kterou by jako 100% používala ještě celá firma. Jsme na tom asi trošku líp, než jsou ostatní firmy na trhu, protože jsme IT firma, ale do té úplné adopce nám ještě jako kousek schází. A právě protože jsme IT firma, nečekal bys, že by to mělo být ještě o něco lepší, než je situace teď? Mohlo by být, jenom pracujeme s lidmi a, jak jsem říkal, pracovat proti těm návykům je prostě složitý. A pokud jsem dobrý programátor a umím s tím pracovat, jako umím programovat, tak mě vlastně to AI zdržuje. Už ne dlouho, ale prostě pořád mě zdržuje. Já vždycky říkám, že mě AI při psaní textu výrazně pomáhá, protože neumím psát. Takže když se o tom bavím s Táňou Šulákovou, která píše ve dne v noci, tak jí AI zdržuje, protože to dokáže sformulovat a napsat bez pravopisných chyb jako na první dobrou. Já ne, já si to po sobě 10krát musím přečíst, pak to 2krát přeformuluju a trvá mi to 2 hodiny, takhle to mám prostě za 8 minut hotové. Takže tohle je jako příměr, který určitě funguje. Když jsem dobrý programátor, tak mě dneska AI ještě pořád jako zbrzdí. Otázka je ale zase znovu zpátky ten mindset, protože já jsem se živila psaním úplně stejně a vlastně teďko vnímám, že můžu se tím živit mnohem víc, protože mám víc prostoru, pokud tu AI zapojím. Takže jo, tak Táňa taky AI používá, jenom říkám, že některé věci dokáže napsat ještě rychlejc než AI. Myslíš si, že je větší riziko AI podcenit nebo přecenit? Jestli teda vůbec se dá přecenit? Já si nemyslím, že se dá přecenit. Pochopitelně je vždycky otázka, jak rychle ty věci nastanou, takže když se bavíte s Martinem Kudrnou, tak vám řekne, že to bude už v červnu. Já si myslím, že to bude až příští rok a je tady spousta lidí ve firmě, kteří říkají, že to bude za 5 let, ale určitě nejde přecenit. Prostě ta potvora opravdu během pár měsíců bude umět úplně všechno a rozhodně toho bude umět víc, než dokážeme my. A vidíš nějakou hrozbu pro firmu právě jako je Safor na té třeba i produktové bázi? Nebo je tam pořád těch věcí, které jsou nad tím jako je tolik, tady, že... Jako hrozby máte vždycky. Jo, neexistovala asi v historii žádná doba, kdyby neexistovala hrozba. AI totálně převrtí všechno, prostě všechno bude jinak. A to je přece jako strašně dobře pro takovou firmu, která je schopná se tomu přizpůsobit a fungovat v tom AI prostředí. A já věřím tomu, že Safor je taková firma, tak pro nás je to obrovská příležitost. Takže každá hrozba je příležitostí a věřím tomu, že prostě jsme ve správném době, na správném místě a ve správné firmě. Co myslíš, že by se nebo co by se mělo teď dít ve spojení jakoby AI a produktů a zákazníků k nějakým jakoby přístupům? No, my potřebujeme spoustu šikovných lidí, kteří právě dokáží přemýšlet, jak to AI využít pro zákazníky. Jak to využít bezpečně, protože dobře, halucinace už dneska je mnohem menší, než byla kdykoliv dřív. Ale pořád prostě ten opakovaný proces je složitý pro AI. Něco udělat jednou správně je fajn, ale udělat to 1000krát správně je komplikovaný. Na druhou stranu, tím, že mám dostatek fantazie, jak by AI mohlo našim zákazníkům pomoct, tak to znamená, že budeme schopni poskytovat takové služby, které ostatní produkty budou prostě nás těžko stíhat. Takže co udělat? Zamyslet se nad tím, co by zákazníkům pomohlo, vyzkoušet to, když to bude fungovat, pojďme to nasadit. Ty jsi to teďko sám řekl, produkt a služba. Je to nějaká cesta? I vlastně to, že ty můžeš přidávat díky AI jakoby třeba spíš služby, než vyloženě to stavět jako na produktech? My máme tu obrovskou výhodu, že máme nějakou klientskou bázi. A ta klientská báze mnohdy nemá kapacitu na to, aby si vytvářeli vlastní zákaznické modely,
Určitě mnoho z nich má velkou obavu prostě s tím dávat data, aby putovali do Spojených států a zase zpátky. Takže to jsou všechno věci, které ty firmy budou potřebovat od nás. Jak to udržet bezpečný, jak to udělat tak, aby to opakovaně dělalo to, co to má dělat. A prostě ty specialisti na AI ještě dlouhou dobu budou prostě drazí a možná, že budou čím dál tím dražší. A potom taková firma, jako jsme my, si je budeme moct dovolit, protože tyhle služby budeme sdílet mezi desítky a stovky a tisíce zákazníků, ale že by si to mohla dovolit nějaká firma, která má 300-500 lidí, to prostě na to nebudou mít prostředky. Takže ty potom přijdou a vezmou si to od nás. Mm-hmm. A když se podíváš znovu směrem k těm akvírovaným společnostem, jak tam vidíš adopci AI a vlastně i to, jak oni se třeba inspirují u nás, jestli už můžou využívat některé jako sejfoří služby? To v některých oblastech ty sdílené zkušenosti už dneska fungují. Když se podívám do Srbska, ke kterému mám blízko, tak jsou na tom podobně, jako jsme my. V některé oblasti, jako v RPA, takže v robotickém provozu, tak si dokonce myslím, že mnohdy jsou kousek dál. My jsme lepší v té AI transformaci firem, protože jsme zase už v této oblasti udělali jako spoustu kroků. Ale je fajn, že prostě jsou v takové společnosti, jako je Safor, my jsme schopni si mezi sebou sdílet ty zkušenosti a kdyby se nenechali koupit, tak by se vlastně k tomu dostávali velmi obtížně. Uh-huh. A když mluvíš o firmách a AI transformaci firem, jaký jsou největší slepý místa firem v téhle oblasti? Zpátky to slepý místo jsou lidi. Protože vy, když přijdete do firmy, tak většinou v té místnosti dneska sedí třeba 20 lidí, kterým jako vysvětlujete, jak to funguje. A máte tam 1 až 2 totální nadšence, který ve dne v noci pracují s AI. A pak máte 2, 3 teroristy, který vám to budou sestřelovat ze všech stran. A pak je tam taková ta mlčící většina, která se přikloní jednou na tu a po druhý na jinou stranu. Druhá věc je obrovská obava z bezpečnosti dat. Takže se prostě potkáváte s tím, ale my tam nemůžeme dát tohle, protože prostě se bojíme, že by to uniklo. Jsou to klientský data nebo jsou to firemní data, které prostě nechceme, aby nikam běhaly. A třetí věc, přece jenom je to odborná činnost a ty firmy skutečně jako nemají prostředky na to, aby si mohly koupit nějakého AI specialistu, který by tam s nimi každý den seděl a něco vymýšlel. Takže ty potom hledají nějakého parťáka a na tom trhu dneska pobíhá spoustu polospecialistů, kteří vám slíbí jako spoustu krásných věcí, ale ono se potom nakonec nestane. Takže je tam spousta, nechci říct podvodníků, ale spoustu lidí, kteří spíš toho hodně namluví, ale vlastně nemají tu reálnou zkušenost. My v rámci Saforu dokážeme vlastně nabídnout i tohle. Dokážeme nabídnout i nějaký audit toho vlastně pomocí Amy, jestli teda je to takhle. Jo. Ale my máme tu obrovskou výhodu prostě v naší velikosti. Jo. A taky tím, že u nás prostě ty takový lidé, kteří jako se v AI vyznají, tak jsme schopni je nabrat, jsme schopni je udržet, jsme schopni je rozvinout. Takže oproti malým firmám na trhu prostě máme obrovskou výhodu. Uh-huh. A myslíš si, že pořád vlastně využíváme maximum toho, co můžeme opravdu jako interně do firmy? My asi nikdy nebudeme schopni všechno využít maximálně. Jo, prostě budou lidi, kteří na tom budou velmi dobře a když se prostě podíváme třeba do Datacruitu, tak máme tam prostě špičkové odborníky na vysoké úrovni. A teďka se nechci nikoho dotknout, abych nikoho nevynechal, ale prostě s Milanem jsme se o tom bavili několikrát. Mikeskou. A určitě takovýhle odborníků máme ve firmě jako dlouhou řadu. Takže jsou to vždycky takový jako AI hnízda lidí, kteří to prostě strašně baví a strašně to chtějí dělat a strašně to posouvají dopředu. A kolem těch lidí se potom nabalují ty další nadšenci, kteří to potom nesou to světlo trošku dál. No. Kolektivní
vlna, nebo jak se to... Jo, je to vždycky ty pozitivní deviace. Jo. Já jsem zrovna teď poslouchala jenom podcast a to, že vlastně některé ty firmy, které se snažily jakoby o adopci AI, tak dost často třeba skončily, ale už se to začíná jako zlepšovat za poslední půl rok, ty, kteří se snaží o to nějak, tak je to vlastně třeba i tak, že si dají ChatGPT, Enterprise, ale vlastně je to všechno, co pro to jakoby udělají a že tam pořád chybí ty, už jsem to slovenou zmínila, ty ambasadoři, který to jako táhnou. Tak myslím, že ty ambasadoři mají být jako na vrcholových pozicích nebo v týmech, nebo jakoby, jak to funguje? Není potřeba, aby byli úplně na vrcholových pozicích. My, když jsme ve spořitelně implementovali Google, tak pokud si dobře pamatuju, tak 10% zaměstnanců byli vyškolení ambasadoři. A to ve firmě, jako jsme my, by znamenalo mít nějakých 160, skoro 200 lidí, kteří budou chodit po firmě a budou to vyškolení ambasadoři na AI a nebudou dělat nic jiného, než ambasadorovat AI. A na tom takhle zatím nejsme. Jo, takže až na tom budeme takhle, tak tam ta adopce poběží mnohem rychleji, než běží dneska. Dobře, pojďme na závěr k tobě konkrétně, nebo osobně. A ty jsi v Saferu 6 let? 7? Nastoupil jsem hnedka, když začal covid, takže v roce 2020. Během té doby výrazně nastoupila AI, změnil se název. Co to období znamenalo pro tebe? Jak bys to jako zhodnotil? V čem ses posunul třeba za ty roky? Tak posouvám se každý den. A já myslím, že to hlavní, co je, že toho je ten rozměr té firmy je tak veliký a tak různorodý, že se vlastně jako to nedá pojmout. Jo, takže já oproti ostatním firmám skutečně tady musím věřit tomu svýmu týmu, protože prostě moje hlava není schopná prostě pojmout to množství jako informací, které se tady pohybují. A to si myslím, že i tomu týmu jako velmi pomáhá v tom, aby rostli, protože za nimi už nikdo nestojí. A nikdo po nich 2x, 3x něco nekontroluje, protože prostě ta rychlost a to množství, které jako dneska děláme, tak je obrovský. Když si vezmete, my jsme za minulý rok rozeslali něco přes 300 000 e-mailů na naše zákazníky. A pokud se nepletu, tak letos to bude tak jako 500 000. Když se podíváme na množství lídů, který přišli přes naše weby, tak to bylo někde kolem 3000. Zase můj odhad na ten rok, že dostaneme do firmy třeba 5000 lídů, což jsou prostě tisíce podepsaných kontraktů. Takže je to neuvěřitelná mašina, ono to zvenku není úplně vidět, ale takže to, co jsem se naučil, je spolehnout se na svoje lidi a věřit tomu, že dělají tu svoji práci skvěle. A stává se i to, že je prostě průser, protože za nima už nestojí to kontrolní oko? Těch průserů jako v poměru s tím, kolik toho děláme, je relativně málo a chyby se stávají. Já jsem měl to životní štěstí, že mě rodiče nikdy netrestali za chyby. Trestali mě ve chvíli, kdy jsem něco neřekl a něco zatajil, takže prostě věci se stávají a jak říká klasik, pokud neděláme chyby, tak nejdeme dost rychle. Co je jinýho na tvojí roli než na začátku, než před pár lety? Ten tým je výrazně větší. Jo, dneska, když vezmu všechny specialisty dohromady, tak nás je 27, jak jsem říkal, pracujeme pro 16 business unit a máme jako dlouhou řadu specializací. Většinou máme jednoho člověka na tu specializaci, takže by se to blbě dělilo, ale prostě máme jednoho specialistu na digitální kampaně, jednoho člověka na SEO a dashboarding, jednoho člověka na vytváření videí, jednoho člověka na direct marketing a tak dále a tak dále. Takže dřív jsme museli mít jako hodně lidí na spoustu pozic, spíš takový univerzály. Dneska máme opravdu specialisty, kteří 40 hodin týdně dělají tu svoji specializaci. Mnohdy na začátku jsem ještě jako rozuměl tomu, kdo co dělá a když něco dělá jinak, než já chci, tak rozumím tomu, že to je buď to špatně nebo dobře.
dneska reálně prostě ty lidi jsou o kilometr někde úplně jinde, protože prostě jsou to specialisti na jednu oblast a jsou v tom mnohem lepší než všichni lidi kolem nich. Takže mně se změnilo to, že když mi někdo něco říká, tak mnohdy musím věřit tomu, že to, co mi říká, je správně. A musel jsi někdy ustoupit? Mnohokrát. Ještě když to srovnám s těma firmama, kde jsi pracoval předtím, jestli to mělo třeba i jiný řád, protože ten Safer je jako dost různorodý. Ale ty firmy vesměs jsou velmi různorodí. Když si vezmete, tak Česká spořitelna má 12 000 zaměstnanců, já jsem měl 120-130 lidí v marketingu a pracovali jsme prostě pro celou pobočkovou síť a pro korporát, takže těch oblastí jako byla dlouhá řada. Takže každá firma má trošičku jako něco svého a tady to není žádná výjimka, takže jako tam nejde o tvrdohlavost, ale o to přijít na to, co je pro tu firmu v tuhletu chvíli nejlepší a jestli to je lepší jít tou cestou, kterou říká ten člověk, který sedí proti mně, nebo jestli ta cesta, kterou jsem zvolil já, je lepší. To je vždycky velký otazník. Já jsem moc rád, pokud to není vyložený nesmysl, ať si lidi vyzkouší tu svoji cestu, ať se naučí něco z toho, že prostě si prošli svoji cestu, než aby si nutně museli projít cestu svého šéfa a pak zjistit, že to vlastně nebylo úplně správně. A tohle jsi tvrdil vždycky? Tohle jsem tvrdil vždycky, protože jako sice, jak říkal můj učitel na coaching, blbé je se učit na chybách svých, ale zase na druhou stranu ty naše chyby nás naučí jako mnohdy mnohem víc, než chyby někoho jiného. Uh-huh. A když se podíváš na růst Saferu, co ti dává největší smysl do budoucna? My jsme firma, jako od základu vlastně Martin nakupuje firmy, které jsou úspěšné. Takže pro nás a to nám dává tu rychlost a to nám dává tu sílu. A věřím tomu, že tohle je pro nás určitě jako cesta, jak bezpečně růst dál. Ale na druhé straně my se potřebujeme taky naučit jako růst v uvozovkách nebezpečně. My potřebujeme najít místa, kde jsme si jistí, že jako jsme si něco naučili a jsme schopni jako postavit například jako oblast AI natolik, protože to nejsme schopni koupit na trhu 20 let starou firmu, která skvěle dělá AI. Tak třeba v této oblasti se být nejlepší na trhu a vlastně se to naučit sami. A to je pro nás obrovský prostor nějakého budoucího růstu. No. Super. Takhle mě to stačí. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.